Jak byste dokázal definovat ten krátkodobý efekt, když to někdo používá, nebo to hlavní použití? No, u chorob, které se dají ozonem řešit, tak tam jde bohužel o dlouhodobé efekty. Čili pokud mluvíme o krátkodobý efekt, tak jistě můžou to být unavené nohy po sportu, můžou to být některé drobné poranění, které se tím rychleji zahojí, drobné úrazy, výronem počínaje, zlomeninami dolních končetin konče. Tam všude můžeme mluvit o krátkodobém efektu, ale třeba u těch diabetiků jde vlastně o dlouhodobý efekt, kdy ten diabetik tím, že je už ve stádiu takovém, že má mikroangiopatii, čili poruchu prokrvení dolních končetin výraznou, kdy vidíte různé defekty, vidíte různé deformace, vidíte různé druhy zbarvení, tak tam bohužel je ten člověk odkázaný k dlouhodobé léčbě a k dlouhodobému používání a tam radím ne se radovat z toho, že jsme nějaký drobný defekt na dolních končetinách zahojili a tím je pokoj a strčí to dál do skříně, ale radím prakticky potom ke pravidelnému používání tak, aby se nám ty defekty, eventuálně infekce na těch dolních končetinách vůbec nevracely a vlastně jsme předcházeli těm problémům a ne už je hasili jenom v momentě, kdy už nastanou.